chodil jsem po tmě. A tady jsem neviděl tu druhou cestu, která tady je stejně normálně díra. Ale když stoupnu na tenhle, na tohle tlačítko, tak se nic nestane a díra je tam dál. Ale když se přepnu sem, tady bohužel nemám louč, takže není nic vidět, tak tady tou dírou jsem, tady tou chodbou úzkou jsem já předtím odešel a tady jsem skočil do toho černého a to mě teleportlo zpátky. Jenže protože jsem neměl louč, tak jsem neviděl, že je tam nejdřív tlačítko a pak je tam až díra. Takže, já, když obouma lidma stoupnu na to tlačítko první, tady nahoře i dole, tak se potom tady přede mnou objeví zem. Místo ty díry. A teďka já na ní stoupnu a jsem dál. A když se tady rozsvítím, tak je tady další tlačítko. A teď nevím, jestli si to mám sejfovat a vůbec všechno. Asi jo, asi já si to sejfnu. Tyvo, to budu docela riskovat. A si to radši nesejfnu. I když podle mě nic jiného stejně udělat nejde. Jo, takže já tam stojím na tlačítku. Teď jsem povodešel. Takže tam by měl být taky zem. Takže já udělám krok. Proč? Klauzi, ty jsi v bezpečí, dobře. Dobře, uděláme to jinak. Já jsem původně chtěl jít s Bělobrátkem, protože ten má světlo. Ale nějak jsem si to splet a šel jsem se Zemanem. Jenže jak já se tam teďka dostanu? Já se tam asi nedostanu, jestli tady mám všechno prolezlý. Jo, tady to ještě nemám prolezlý. Že tady bych se tam mohl dostat. Tak a ty teleporty, co jsou tady, tak já, nebo co se tady objeví, a tady po stranách, tak já jsem myslel, že jsou pro lidi, ale oni můžou být i pro klíče, že tady si vyberu klíč, hodím ho tam, tam se ho sebere někdo jiný, abych tam nemusel chodit. A nebo druhá možnost je taky to, nebo vlastně třetí, že tady tou dírou nad tím teleportem si prohodím ten klíč do té druhé chodby, tam ho použije ten druhý, nebo ho prohodí ještě dál. Takže to je tolika způsobů, to jde udělat. A každopádně, když to udělám takhle, jak jsem to dělal já, tak mi dva klíče zbydou. A já jsem je tady zbytečně použil, myslím, že jeden jsem tady zbytečně použil, když už jsem tam nemusel do té chodby. Takže by mi zbyly někam do budoucna, jako by se mohlo hodit. No, nevím, přijde mi to takový trošku divný, ale proč já jdu teďka tady zatím, se tady posítím. No já s ním můžu, Bělobrádek si může svítit sám. No, ten nemá moc světla. Takže s tím Klausem já popojdu ještě tady na to tlačítko. Tak. Hasnu. Že ono to asi nepůjde teďka. Když jsem tam s tím spát a s tímhle se tam nedostanu, s tímhle se dostanu jenom dolů. A nahoru už se nedostanu, takže to musím udělat znova. Ještě jsem si to neuložil. Já bych mohl hrát znovu od začátku. Já si to budu se asi zazálovat. Protože tohle mě děsí ještě víc než Krysa. A tady to s tím teleportem. To je taky docela nějaký trošku jako divný. Já se sem portnu, jenom abych byl v bezpečí před Krysou. A teďka, abych se odsaď dostal, tak musím sundat tuhle pochodeň. A jít s ní sem do prostřed. A pak se objeví ten teleport. Musím zasnout, aby nezmizel. Jako logika. Tak já tu pochodeň zahodím. Bělobrádek si může svítit, ten má nějaký pochodně, i když všechny naprt, ale aspoň něco. Druhý se mnou půjde Zeman. Nebo Klaus, ať si zvýší level, jestli mu to pomůže. Ten si veme světlo. Tak. Takže Klausi do teleportu. Bělobrádku do teleportu. Tak. Krysa už tíhá. Počkat, já si vám jenom jednoho. Já nevím totiž, co tam bude za klíč. Musí Klauze. Toho pošlu třeba tady do té první chodby.
Tak, tady zabiju kostlivce, který mi asi moc zkušeností nedává, protože to je ten slabý, ale lepší než nic. Tak, zebnu, vemu si klíč, od něj dostanu velký zlatý klíč, ten je od té čtvrtý chodby. Tak, kdybychom teďka byli všichni v těch chodbách, tak bych si to mohl přehazovat ty klíče. Náhodou by se mi to jednou nepovedlo. A spadlo by to do té díry. Byl by v háji. Tak. Takže s Klausem jdu dolů. Podívám se na bělobrátka. Krysa furt kouká přes zeď, tak je to dobrý. Tak, s Klausem do poslední. A já mu vlastně hodím tím teleportem ten klíč, takže jsem s ním nemusel vylejzat ještě. Tak, tady zase zabiju kostů. Tak, máš to spočítaný. Seberu klíč, přepnu si to na ten velký zlatý a tím otevřu tyhle ty dveře. A mně právě stačí otevřít dvoje dveře. Ty druhé dvoje můžu otevřít ze zadu právě a tím ušetřím ty dva klíče. A ani je už teďka odvírat nemusím. Nemusím to dělat, vůbec to nemusím řešit, protože mám ty dva klíče, které potřebuju. Že? Já mám stříbrný velký, ten je od první chodby. Takže ten stačí hodit bělobrátkovi. A je to. A já to asi udělám, protože s tím jídlem. Nebo dobře, já to tady všechno vyzbírám, teda tady otevřu ze zadu dveře. Zaseknu tohohle kostlivce. Jestli těma dveřma projdu. Tak, kostlivec dostane sekerou po hlavě. Tak, seberu klíč. Tak, a jelikož já už žádný klíče nepotřebuju, tak všechny, co mám... Ne, všechny, co mám. Prostě bělobrátkovi tady teleportem hodím. Tady to hodím dolů, tam se hazí líp. Hodím tam ten od první chodby, to je tenhle stříbrný velký. Vemu, hodím, tak, a připravím se k té chodbě, k té hubený. To je tady dole. Hlavně tam nespadnout, tak. Teď si tady připravím pochodeň, rozsvítím ji. Stoupnu na první tlačítko, tak. Nic se nestane v tuhle chvíli. Chci mu bělobrátka. Dojdu si pro ten teleportovaný klíč. To musím zase zpátky tady do toho teleportu. Tady už na mě čeká ten klíč. Velký stříbrný. Zpátky teleportem. A do prvních dveří. Takže do prvních dveří ne. Protože tam už jsem byl a tam už nejdu. Takže ještě jinak. Stejně mu musím teleportnout ten druhý klíč, který jsem nechtěl. Takže opatrně zpátky, tak. Tak, ještě se projdeš. Už by to někde měl být tady. Já budu házet nahoru tady. V tom nejsem trénovaný. Tak, takže tohle je klíč od druhé místnosti, respektive chodby. No, dobrý. Tak, teď se vrátím tam, kde jsem byl.
Opatrně zase. Radši si tady rozsvítím znova. I když vím, že je to bezpečný. Co jsem to viděl? Nemá tady někdo hlad? Neumírá hlady? Jo, Babiš bude umírat hlady. Nemá tady k jídlu nic. Babišovi bych měl něco dát, sakra. Ale teďka nejsme u sebe. Jo, jsou tam vlastně. Nejdřív vyřeším ten klíč. Teda klíč. Tady si stoupnu na tu podlášku. Tak. Dobrý. A hele, tady je nějaká cihla. Takže teďka jdu k Babišovi, ještě taková mezihra. Zemane, máš něco? Zeman mu dá jabko. Babiš si ho veme. Sebral klíč, klíč nech bejt. Jabko seber. On tady není. Kam ho hodil? Zemane, jo, ty jsi tamhle. Je, on je někde jinde. Klíč polož. Vem si to jabko. Tak. A sežer ho. Tak. Teďka Bělobrádek jde do akce. Ty si vem ten klíč. Tak, hubený stříbrný klíč, ten je od druhý chodby. Tak, v té jsem ještě teďka nebyl, takže tam můžu projít. Tak. Jenže já nemám sekeru, to jsem si mohl vzít aspoň tam tu malou, tak si vemu do ruky pochodeň, umlátím toho kostlivce pochodní, protože on je slabý, takže to je, sice to bude chvíli trvat, ale umlátím ho. Tak. Za 6 pěkně, za 5, 5, 1. Tak, seberu si klíč, když už ho nepotřebuju. Jdu dolů, tady odevřu stříbrným. Stříbrným malým, ne velkým. Už mám plný inventář. Tak. Projdu dveřma. Teďka ze zadu můžu odevřít druhou chodbu. To už je mi na nic, ale stejně to udělám. Tak. Ještě tam zabiju toho posledního kostlivce, který mi dá klíč. Bych si to nejradši sejfnul, protože to je určitě správný postup, ale kdo ví. A tady už jsem vlastně byl. Už mám všechny klíče, že jo? No jasně, teď mám dva jsem použil, ježiš, co tady blbnu. No takže teďka tou hubenou chodbou stoupnout si na to tlačítko, to vyrobí pode mnou nebo přede mnou podlahu, ale jenom jednu kostku. Tak, jsem tady. Zahní za ten roh. Tak. Vem si něco, abych viděl, co dělám. Louč, která má 8 životnosti. No. Tak, stoupnu si na tlačítko. A přede mnou je díra. Zhasnu. Vemu si klauze. Rozsvítím. Přede mnou je kostka. Stoupnu si na kostku. Stoupnu si na další tlačítko. A přede mnou je díra. Zhasnu. A jdu na Bělobrádka. Před ním je podlaha. Jdu na podlahu. Před ním je tlačítko. Jdu na tlačítko. Před ním je díra. Zhasnu. Klaus. Před ním je... Nejdřív rozsvítím. Před ním je podlaha. A tlačítko. Tak jdu na tlačítko. Ježiš, jak to dlouho bude takhle... Až tam spadnu, tak bude konec. Tak, Bělobrádek před sebou. Já už ani nemusím svítit, já to vidím, ale radši... No, to světlo stejně svítí jednu kostičku. Takže jdu na podlahu a na tlačítko. Zasnu. Klaus. Rozsvít.
Tak jdu na podlahu, na tlačítko. Ty já furt nevidím konec. Bělobrádek. Ale už tam moc místa není. Na podlahu, na tlačítko. Zasni. Klaus. Rozsviť. Na podlahu, na tlačítko. Aha, už je tam poslední díra. Bělobrádek. Rozsviť. Na podlahu, na tlačítko. A už mu došla pochodeň, tak ji zahodím. Potom jsem ji položil a jsem mimo tlačítko, počkat. Já se tam radši vrátím. Ale nejdřív se radši rozsvítím, když se to musí dramatizovat zrovna před koncem. Tohle světlo má taky 5. Vrátím se na tlačítko. Tak, zůstanu tady stát. Ať se to Klausovi nepodlomí pod nohama nebo něco. Klaus už vypadá, že je v bezpečí, takže může jít dál. Dál, dál. Dobrý. Počkat, ale tady byla někde cihla ve zdi. Já jsem ji minul. Se ještě zkusím vrátit. Vypadá to tady bezpečně. Kde ta cihla byla, sakra? Ona byla asi nahoře. No nic, tak nic, no, tak jsem bez cihly. Du. Vrata. Vrata s tlačítkem. Zasnu a počkám na toho druhýho. Bylo vrátku. Sakra, kde byla ta cihla? To bych si přece všimnul. Bělobrádek může jít, má volno. Vracet se nebudu, ať je tam cihla nebo není. Tak, ten už může jít taky dolů, tady se sejdeme u dveří. Tak. Ježiš, ono mu to přestalo svítit. Zrovna teď. Když stoupám na tlačítko. Zahoď to. Jdem si něco novýho. To je úplně nová louč, to ti nedám, tady ti dám nějakou starší, tak. Rozsviť. A stoupni. Aha, na to musíme stoupnout asi oba. Jo. Se odevřelo. Můžeme jít dovnitř. Pojďte dovnitř, sakra. Netlačte se. No. Ah, někde jsem. Velká místnost. Já si zhasnu, potřebuji šetřit. Ježíš, pojď taky. Oba pojďte najednou, tak. Je tady něco. Teď se ještě tady odsaď můžu podívat. Nemůžu. Jsem myslel na tu cihlu a ona tam asi žádná nebude. To jsem viděl asi někde jinde. Tak a tady se něco děje. Tady je něco na zdi. Rozsvíť a čti. Mystery Tour. Děkuju za info, to mi pomohlo. Tak, tady jsou 4 páky. Ještě to projdu takhle nakonec. No ale teď už si to musím sejfnout, tohle teď... Ne, ne, já si to nesejfnu, protože možná, že jsem s těma 4 měl v těch 4 chodbách bejt. A házet si ty klíče přes ty díry. To by bylo ale hrozně složitý. Protože teďka už se tam nedostanu. Takže jsem zvědavý, co tyhle ty tady vymyslej. Takže já zatáhnu za úplně to vpravo. Jsem se někam portnul. Do nějaký velký místnosti. Bojím. A světlo, klíč, aha. Tenhle klíč jsem viděl skrze zeď, ještě se tady podívám, to tady vypadá. To vypadá tak, že tady je, tady se rozsvítím. Tak to jsem neměl dělat. Fuj, tady byl normálně úplně husí kůže po mně proběhla. Se objevilo asi 6
kostlivců. Naštěstí, jak jsem zasnul, tak zase zmizeli. No, takže já si tady mám ten klíč. Co je to za klíč? Nějaký jednoduchý. Podívám se sem dolů. Tady nic nenajdu. No, tak ještě jsem si to nesejvoval, protože jestli tohle bude taky teleport, ten druhou páku zprava dám. Teleport to je. Do toho samého místa, že jo? Nebo ne, že by ne? Ne, to je do jiné místnosti. Taky s klíčem. Taky s obyčejným. Já si vemu do ruky radši sekeru. Je to portlo? Kam? Proč mě to portlo někam? Jsem normálně šel po chodbě. A najednou mě to portlo. Takže tady nevím teda co. Ale vemu si louč a budu tady chodit z loučí a ono se asi něco stane. Ale zatím teda nevím. Zatím to nevypadá. Jediné, co tady jsou, jsou mříže a louče. Takže si vemu louč. Půjdu tam, kde mě to portlo. Takže jdu k těm dveřím. Oni jsou otevřený. Jak to, že jsou otevřený? Třeba mě to portuje, protože svítím. Nebo je tam světlo. Tak já všechno si vemu a uhasím to. Všechny louče. Ale začínám si opravdu myslet, že fakt budu muset s těma čtyřma lidma do těch čtyř chodeb a házet si ty klíče. Protože jinak tady mám jenom dva lidi. Nevidím moc šanci, hleda, že bych tam nějakým zařídil, že se jim tam objeví nějaký nový teleport, který jim přijdou ke mně. Jinak prostě je nedostanu. Jinak tam zůstanou oddělený. Tak ještě jednu louč seberu. Uhasím. A teď portne mě to? Portne. Tak nevím teda jako. Co mám dělat? Chci vlíct do těch dveří, tak mě to prostě... portne. Tak já tam půjdu se světlem. Je to samý. Takže tady nevím. A Bělobrádek, ten je úplně v háji, protože to není... No i kdyby to byl bojovník, tak by je nemohl pozabít v životě. Ale jsou tady louče, to znamená, že on má to tam rozsvítit. Jo, tak tady si seberu louč a zkusím osvítit to horní, jestli to neudělá něco jiného. Protože ten dolní osvícený znak tady objevil všechny ty kostlivce. Ten horní nedělá nic. To je divný, tak já tady tu louč položím. Zajdu k tomu druhému a tam ji rozsvítím taky, aby se to osvítilo v obou.
si do ruky. A teďka to bude zlý. Rozsvítím. No. Takže tu louč, co jsem tam položil, tu si seberu, protože to je tam zřejmě na nic. Ale ty kostlivci možná jsou hodný. A když já si stoupnu tady před... No aspoň po mně nestřílej. Když já si stoupnu tady k těm mřížím a zapálím to a rychle projdu, bych mohl přežít. Jenže ono se to neodevřelo. Počkat. A když zajdu sem dolů a tady to rozsvítím u toho znaku, jak se to odevře? Ne. Aha. Takže já to musím nechat svítit u toho horního znaku. Ten zařídí, že jakmile rozsvítím ten dolní, tak se odevřou dveře. Takže tohle tady rozsvítím, položím. Dobrý. Teďka jdu k tomu druhému. Ne, já jdu ke dveřím. Třeba tam dosvítím odsaď. Tak, teďka rozsvítím druhou louč. Tady mám samý plný. Tahle je použitá. Jsem vyhodil peníz. Žiši, dej si tu louč do ruky. Tak. Teď rozsvítím a rychle proběhnu. Ne. Taky ne. Tak jinak. Buď rozsvítím, hodím tu louč k tomu. A uteču. Ale to nezvládnu. Ježíš, ono už to dohřívá, ono už to dohřívá. Tady to položím, já tam pak musím prokličkovat. Tady rozsvítím, položím. Jak to, že se tam neobjevili? Tím líp. Možná se objevují jenom, když jsem tady u dveří a svítím. Tak. Takže jsem za dveřma. Že někam pokračuju. Jsem na nějaký chodbě a tady něco je. Něco tady je na zdi třikrát. Si na to posvítím, ať vidím, co to je. Tři klíče. To chce. Tři klíče mám. Takže zkusíme střední zlatý. Do první. Ne. Do druhý. Ne. Do třetí. Ne, tak to je blbý. No, tak zkusím malej zlatej. Do třetí. Pasoval. Pak zkusím stříbrnej velký, ten nebude pasovat, ten je od těch dveří nahoře. No. Sem budou pasovat ty malý zlatý. Co má Klaus jeden? Já jsem měl jeden a ještě jeden se někde musí sebrat. Co to bylo? Něco se někde děje. Tak tady jsou otevřené dveře jediný, kam můžu jít. Tak tam vpadnu. A portlo mě to ke Klausovi. No jo, takže to jsem zase ve slepý uličce, protože tady nás to bude portovat, že jo? Ano. Klauze to taky portne, když přijde blíž, jo. Oba to portne. Nemám tady něco osvětlit, aby nás to neportovalo. Klaus má pochodní. Tak já teda nevím. Tady jsem ty pochodně nazbíral, že jo?
A na světlo reaguje jenom tam ten znak na zdi. Můžu tam zkusit hodit to světlo za ty dveře. Co to mělo být? Seber to a hoď to pořádně skrz ty dveře. Ne. Tupec to prostě nehodí, Klauzi. Zamířit a hodit. To bych chtěl moc. Klaus neumí házet. Takhle ti ta pochodeň dřív dohoří, než ji hodíš. Ale když to hodím sem, nehodí to. On to prostě nehodí. Jak to, že sem to hodit umíš? A rovně nad sebe neumíš? A já jsem nějak blízko těch dveří a neportuje mě to. A to možná skrz dveře nejde hodit. Jsem tady na té kostičce, dvě kostičky od toho. Jakmile jsem blíž, jak dvě kostičky, jak mě to portne. Jo, to jsou ty dveře sem, já jsem sem asi došel. Jak jsem do toho vlez, tak mě to, no jasně, tam jsou ty klíče. Takže odsaď se asi už nedostanu. No, v tom případě. Ne, v tom případě nic. Ale to stejně přece nepůjde udělat. Já nemůžu tam přijít všema čtyřma. Já musím vlíct, tam jsou čtyři chodby. Do jedné vlezu, tam vemu klíč a musím se vrátit. Ne, nemusím, já si musím přehodit krsty zdi, proto je tam ta mezera. Ty klíče si musím přehodit skrz zdi a projít tam všema čtyřma lidma. Takže nakonec to nejde udělat víc způsobama a jde to udělat jenom jedním. Jde to udělat jenom jedním, že tam všechny čtyři nalezou, přehážou si klíče mezi sebou. Odemknou všechny dveře. Potom ale nechápu jednu věc. Proč z druhé strany těch dveří jsou páky na otevření? Že jeden vyleze a může tomu druhému otevřít. Aby nemusel házet další dva klíče. A ty klíče mu potom zbydou v inventáři zbytečně. No, asi tak, takže já si to musím nahrát, ještě jsem si to neuložil. Zazálohuju si ten save radši. A musím to udělat zase znova. A tentokrát s těma čtyřma a přehazovat si ty klíče. No, tak to bude. Bude zábava, když Klaus neumí házet.